Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Putina ten most velice zabolel. Přece jenom o něm tvrdil, že Rusové o něco takového usilovali v různých historických epochách a ruská média ho považovali za stavbu století. Tady aj máme, jak se Vladimirovič po mostu slavnostně projíždí v roce 2018 při jeho otevření. No a Vladimirovič tvrdí, že to opravdu byly ukrajinský tajné služby, že to byl teroristický útok a jeho milému mostu ublížili. Tady máme poškození zblízka, ty jedny koleje jsou opravdu na maděru. Ale nic, co by nešlo podle mě opravit. Horší už to je u té silnice dole, tam u jednoho pruhu padl kus do moře. Fronta pryč z Krymu už nyní dosahuje až 22 kilometrů. Lidi v ní musí čekat až 12 hodin. Rusové si uvědomují, že pokud bude most zničený úplně, tak budou na Krymu zaseknuti. Odpověď Rusů přišla hnedka v pondělí. Za jeden den vypálili na ukrajinská centra až 75 raket. Cílem nebyla vojenská infrastruktura, prostě to lítalo buď to na infrastrukturu civilní, energetickou, anebo prostě tak random. Zde to zastihlo reportéra BBC přímo v přímém přenosu. Jedna z raket trefila Ševčenko Park v kyjevském centru, něco asi jako pražská Letná. Tady tato borka se natáčela zrovna, když rakety dopadaly. A ten borec si chtěl natočit, proč nemůže jet dopředu, a když to chtěl vzít obklikou, dopadla před něj raketa další. Jedna z raket trefila Záporoží autosalon Škody. Naše Škodovka, ty vole! To je Škoda. Kvůli výbuchům se zranil i kyjevský lev Berzel. Vyděsili ho hlasité zvuky a zranil se, když se pokoušel utéct. Putin si potom sedl zase před kameru a řekl, že se potvrdilo, že útok na Kerčský most byl teroristickým útokem od ukrajinských tajných služeb a že raketové útoky jsou jeho odplatou. Teď se to schytala ukrajinská energetika. Podle ukrajinského ministra bylo zasaženo 30% energetické infrastruktury a kvůli tomu budou muset zastavit vývoz elektřiny do Evropy. Ruské státní televizi se toho samozřejmě chytli, tam to úplně oslavuje, to otočilo, ty vole, Rusové vyhrávají zase. Borec tam říká, že to nejsou útoky proti vojenské infrastruktuře, zatímco nad ním je záběr, kde raketa trefuje pěší most. A že vlastně celý ukrajinský průmysl pracuje proto, aby podporoval válku, takže vlastně to je všechno vojenská infrastruktura. No prostě totální komedie jako vždycky. Ještě větší vtipálek je ruský poslanec, který se dozvěděl, že v Americe podle průzkumu v některých státech se chce odtrhnout od Spojených států až 66% lidí a nabídl jim, že když by se chtěli připojit k Ruské federaci, tak to budou, tak to zvážej. Jo, oni se chcou ti republikáni odtrhnout se svým státem od Spojených států, aby se připojili k další federaci, která je mnohonásobně horší. Občas mi připadá, že ruské elity jsou plný trolů. V skutečnosti tady tyto útoky byly spíš Rusům na škodu, než k užitku. Ukrajinský lid se zase více semknul, lidé, co se kryli v kyjevském metru, tak společně zpívali. Poškození bude opraveno a hlavně to byly rakety, které mohly nějakým způsobem pomoci na přední linii a ne někde v autosalonu Škodovky. Západní experti to hodnotí jako známky Putinova zoufalství a vzteku za Kerčský most. Bezpečnostní analytik Lukáš Wissinger to přirovnal chybám nacistického Německa, když bombardovali Londýn, protože bylo zacílené také na civilisty místo vojenských letišť a radarových stanic. Jedna z raket taky trefila německý konzulát, takže Němci urychleně den na to dodali protiletecký
systém protivzdušné obrany IRIS-T. Čínské ministerstvo zahraničí vyzvalo k okamžitému sklidnění situace na Ukrajině, což nadále ukazuje zhoršující se přístup k tomto konfliktu ruského spojence. Mluvčí ministerstva zahraničí Indie také se k tomu nevyjádřil pozitivně. Opakujeme, že eskalace nepřátelství není v ničím zájmu, vyzýváme k okamžité deeskalaci a rychlému návratu k cestě diplomacie a dialogu. To ještě prasklo, že Indové své T-90S-ky, které u sebe vyrábí s licencí Ruska a poslali je do Ruska na modernizaci, tak najednou ty tanky našli na frontě. Lidé to poznali podle specifické věže a minometu. India a Čína byly vždycky zeměmi, které během hlasování v OSN nehlasovaly proti Rusku, místo toho se zdrželi. Uvidíme, jestli tyhle věci nějak jejich postoj změní a budou konat jinak při hlasování, jestli odsoudit ruskou anexi ukrajinských území. Tomu Kyrgyzstán v neděli jednostranně a bez jakéhokoliv vysvětlení zrušil vojenské manévry zemí Organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti, do níž patří i Rusko. Tyhle manévry měly název Nezničitelné bratrství. No, bratrství bylo právě trochu poničeno, ale nevadí, Rusko má nového spojence. Podporu Ruska vyjádřil africký stát Zimbabwe, protože stejně jako oni jsou obětmi západních sankcí. Takhle armáda Zimbabwe vypadala, když se zúčastnila ruského vojenského cvičení na konci srpna. Lukašenko opět zkouší Bělorusko zatáhnout nějakým způsobem do války. Kvůli tomu, že teďka Donbas považují za ruský, tak Bělorusko musí aktivovat regionální skupiny vojáků, aby bránila spojence v Rusko-Běloruské unii. Uvidíme, jestli se najde tentokrát aspoň někdo, kdo se mu na to nevykvákne. V Moskvě zase hořela televizní věž. Ukrajinci tomu říkají oko Sauronovo a skutečně opravdu to vypadá jak z Mordoru. Český trolling s Královcem to vzal na novou mez, když v pondělí před ruským velvyslanectvím v Praze studenti Pražské filozofické fakulty uspořádali happening, kde bylo referendum o připojení Kaliningradu k Česku. Jako znak svých invazních vojsk jsme si vybrali hř, byl tam krtek s vojenskou helmou, samotný volební lístek byl ve stylu Anschlussu Rakouska před druhou světovou válkou. Krásně pomímováno. Severoatlantická aliance příští týden spustí své pravidelné cvičení sil jaderného odstrašení. A to přesto, že Kreml vyhrožuje, že může dojít k jadernému útoku, pokud situace bude dál eskalovat. Právě kdyby to zrušili, tak by to vyslalo Putinovi špatný signál. Myslím si, že je v pohodě se domnívat, že právě to, že hrozí, že ty atomovky přiletějí zpátky, je jeden jediný důvod, proč to Putin ještě neudělal. Cena plynu se nadále vyvíjí velice pozitivně, a to směrem dolů. Už nestojí ani dvakrát tolik, co před válkou. Elon Musk se zřejmě považuje za mírotvůrce. Teďka začal řešit ještě ke všemu konflikt mezi Tajvanem a Čínou. Jeho doporučení by bylo vymyslet zvláštní administrativní oblast pro Tajvan. Ano, protože pro Hongkong to teďka dopadá naprosto skvěle. Takováhle dohoda by byla jenom začátek toho, že by postupně Čína dělá Tajvan čím dál víc a víc čínský, tak jako se to děje s Hongkongem. Elon by měl radši zůstat u raketek. V Iránu pokračují nadále protesty kvůli diskriminaci žen a tak nějak proti systému obecně. Na těchto záběrech se k ním údajně připojila i protidemonstranční policie. Interní policejní služba prošetřila, jestli zákrok proti autistickému chlapci na Babišově mítingu byl přiměřený, a skutečně byl. Stejně jako byla přiměřená reakce na tady tuhle podporovatelku Rusku u protestu na podporu Ukrajiny ve Washingtonu DC. S nastupující zimou nastupují i větší počty nakažení covidem. Rakousko, což je v Evropě vůči tomu asi nejopatrnější země, bude pomalu zavádět povinnost nosit respirátory v hromadné dopravě, supermarketech a veřejných institucích. Covid kompletně nevymizel, ale rozhodně se to jeví zatím jako mnohem menší problém než minulý rok. No a tohle mi někdo poslal na Discordu, nevím, jestli je to... jestli je to nějaká nadsázka nebo parodie, ale autor k tomu napsal, že udělal vnukovi Jendovi dortík ke třetím narozeninám.
se znaky nacistů, ortelem, českou vlajkou, která je daná blbě, pochybným hákovým křížem a 88. Tito jeleni zaklesnutí parohama se dostali až k silnici mezi Ústím a Děčínem. Jejich vysvobození trvalo téměř 2 hodiny. Evropský soud pro lidská práva zjistil, že švýcarská vláda diskriminuje muže a vydala nařízení, aby to změnila. Pokud totiž žena přijde o svého manžela, tak pobírá vdovský důchod po celý zbytek svého života. Muži něco takového ale pobírají pouze, pokud mají děti pod 18 let. Koncept, že muži jsou ti, co vydělávají, není dostatečný, aby tohle opodstatnil. Fenka Pebbles, která se dožila věku 22 let a stala se nejstarší psem na světě podle Guinnessovy knihy rekordů, odešla 3. října do psího nebe. Pocházela z americké Jižní Karolíny. Madonna na TikToku buď to se zase snaží o pozornost, anebo ve svých 64 letech přišla s coming outem, že je lesba. U ní opravdu těžko říct. Příběh se zlatým předmětem, co vykopal borec, když sklízel řepu, pokračuje. Zjistil se totiž, že to není diadém na zdobení hlavy, ale zřejmě zlatý opasek. Což by z něj dělalo ještě vzácnější nález, než by byl diadém. Prý se jedná o nález století. Ve věku 26 let nás opustila slavná herečka Angela Lansburyová, kterou znáte hlavně v roli Jessica Fletcherové ze seriálu To je vražda napsala. Japonsko se české televizi pochlubilo se svým systémem šachet proti povodním. Pod městem vybudovali podzemní komplex, který pojme až 670 tun vody. A k tomu potom ještě z něj pumpy odčerpávají vodu rychlostí 200 tun za sekundu. Vedou tam do toho normálně šachty napojené na podzemní kanály z ulic. Jedna z nejaktivnějších sopek, italská Stromboli, opět soptí. Seismické vlny způsobily zemětřesení a malé tsunami, nikde nebyla spáchaná žádná škoda a nikdo se nezranil. Jedna z nejznámějších klimatických aktivistek Greta Thunbergová zpochybnila německé plány na odstavení jaderných elektráren. Ti se už dávno za vlády Merkelové totiž rozhodli, že jádro je zlo a do roku 2023 se zavázali všechny jaderné elektrárny zrušit. Potřebnou energii ale nahradí z elektráren uhelných, takže to je ta nejmín zelená věc, která je kdy napadla. A Greta si taky myslí, že by byla chyba je vypnout. Německá opozice se toho samozřejmě chytla. V NASA vyvíjejí technologii, která by mohla zrychlit nabíjení elektromobilů na velice krátkých 5 minut. Je to technologie, kterou prý původně vyvíjeli pro vesmírnou stanici. NASA také informovala, že sonda DART byla úspěšná ve vychýlení kurzu Dimorfu měsíce planetky Didyma. Čímž potvrdili, že si takovýhle asteroid poletí na nás, tak budeme schopni nějakým způsobem se bránit. Blink 182 se vrací ve svém původním legendárním uskupení a ohlásili dosud největší turné po Evropě. 19. září příští rok budou v Praze. Hlavní hrdinové ikonické trilogie Návrat do budoucnosti Michael J. Fox a Christopher Lloyd se sešli na Comic Conu v New Yorku po 37 letech. Představitel Marty od roku 1991 bojuje s Parkinsonovou chorobou. Na druhé velké akci v Americe to zas tak dobře nevypadalo, Witchcon prý dopadl celkem jako pohroma. Na stánku Lenovo totiž byl bazének s molitanovými kostkami, který byl nadizajnovaný opravdu blbě. Působil, že do něj můžete lehce skočit, ale ve skutečnosti jste skákali na tvrdou zem Expa a skoro nic váš náraz netlumilo. Velká streamerka Adriana Čeči, která má 800 000 followerů, možná kvůli tomu, že to je bývalá herečka z hanbatých filmů, po vítězství v gladiátorském souboji tam skočila a na dvakrát si zlomila záda. Na 2 různých místech. V nemocnici tam museli zavést železnou tyč, která bude mít délku 1 metr. Další streamerka si tam vyvrkla kotník a spousta dalších lidí hlásilo, že je boleli záda po tom, co tam skočili. Fanoušci Amourant se tam s ní chodili fotit, jak na ně šlape. A hlavní hudební vystoupení měla Megan Thee Stallion, což je mimochodem borka, která s Cardi B měla feat v tom songu, který je čistě jenom o tom, jak mají mokrou číčinku. Tak borka tverkuje na mástra Chiefa, je ale pohled, který jsem ještě v gamingovém světě nezažil. No a ze všeho nejhůř
tam nějaká borka šahala excuse mu na afterparty na Richarda. Což samozřejmě taky špatně. Je to harašení jako každý jiný. Overwatch 2 se docela rozjel. Na hambatých stránkách jsou postavičky Overwatche zase nejvyhledávanější zboží a někteří streameři to prožívají až blbě. Jeden z nich dokonce začal vyhrožovat vývojáři, že mu tam chybí obsah, za který si zaplatil $50, když si kupoval jedničku. Vývojář na něj zavolal policii. No a zítra ve čtvrtek vychází The Last Oricru, což je hra od českého studia Gold Knights. Na české poměry ta hra vypadá docela kvalitně. Můžete ji zakoupit na PC, PlayStationu nebo Xboxu Series X nebo S. A nyní to nejlepší z československého Twitche. Jedem, jedem, evakuační kondom, teda... To nevím, jak se stalo to. Pana Lišáka zde můžu maximálně tak hitnout. Jen tak mimochodem, tu hru jsem zapnul před 2 minutami. Jo, on je mrtvej. Ahoj Pavle, jak se máš? Ještě pryč ode mě, jdu si prostě duše, vezmu si ten save point, se netka za váma. Je tady save point, že? Jako jak znám herní design a intuici a... Ja? Tady co je? Tady jsou muchy! Co to je, kurva? To jsou nějaký obří mouchy! Co to je? A jo, počkej, to je ten dron. Tak na zemůčko, jo? Tak? Jsi to chytil, dobrá práce, ty vole. Tak teď se... Máme všechny. Dobrá práce, Čechy, dobrá práce, Čechy! Let's go, já vám dám bojovat proti bývalému kapitánovi týmu ESOVA Intel. Aktuální buku Dead Creatorovi proti tým Entropic, ty vole. Nejlepšímu českému streamerovi hry Overwatch 2. Ne! Do píči, Blizzard! Já jsem to dotáh? WTF? Why are we still here? Svarta. Dalej dolů. To bylo překvapivě easy. Ach jo. Dobře lidi, já vám děkuji moc, že jste se koukli na další díl Week of Legends. Přeji vám hodně síly do zbytku pracovního týdne a uvidíme se zase v neděli. Jo, a děkuji za ta členství. I když poslední dobou se nám docela daří mít ty zelený dolárky, pardon, že některý zprostý slova jsou vycenzurovány, ale pomáhá nám to neskutečně. Mějte se krásně a ahoj.